Dneska budu se snažit dát co nejvíc hlaviček. Budu na to mít takových 15 pokusů a uvidíme, kolik jich teda celkem dám. Tak jdeme na to. Takže čau lidi, já jsem Fubi.cz, vítám vás u dalšího videa a dneska, jak už jste mohli slyšet, tak se budou dělat hlavičky. Patričík, jo? Tak. První pokus. Jo, dejte odběr, jo? Plný bobek, abych to řekl slušně. Hoši, dneska, kámo, bych mohl dát jich víc, protože my jsme dneska hráli ve škole fotbal a takovou krásnou hlavičku, takovej krásný gól jsem dal hlavičkou. Natočím ještě třeba nějaký video, kde budu napodobovat nějaký gól, jo. Takže na to se těšte. A teď jdeme na druhý pokus. To byly dvě. Třetí pokus. To byly dvě. Yes! Asi jste to neviděli, ale byly to tři. Pátý pokus. Taky dvě. Jakým máme rekord tři? OK. Šestý pokus. No! Já jsem dežo! Proč to chytám, kámo? Já jsem to mohl krásně to. Krásně jsem mohl dát hlavičku. Asi sedmý pokus. Tak to čo bylo teď? Osmý pokus. Sedmý pokus. Teda. Devátý. Kámo, já ale. Je dobrý. Desátý. To nevím, jestli se úplně počítalo. Já si jako tři hlavičky. To nebyla ani jedna asi. To bylo úplně. Takže to se asi nepočítá, lidi. Jedenáctý pokus. Oh! Dvanáctý. Wow. 13. Mohl jsem zkusit. Teď zkusím udělat fakt nějaký epic moment a budu to fakt jakož tryhardit, jo. 14. myslím teď. Auwais. To bolelo. Protože já jsem takhle úplně spadl. Úplně břichem na ten míč. Kámo, buď opatrný, jo. OK, tohle je asi 15. pokus, já možná dám trochu víc pokusů. Yes! OK, jak se říká, nejlepší nakonec, takže náš rekord dneska byl 3. Není to úplně moc, ale to nevadí. Čau.